močuchá. Stodetí, ale tam stodetám. Hmm. A tam hlapat. A solitě. Mám nahoře. Aha. Tam mají asi chodbičky. Ne, ne, tady. Už zase tam leje ta stěla. Ona dává vodu sudá. Zvečo. To tato. Tak už tipnou. Tato. Pojď tam je ta paní. Hele jo, dál to. To bude asi samička. Zase to no, tak není nic učení. Jeden asi teď dotráví. Aha, to dopadlo. Tam by kupuje stalo. Takovou rybu celou spolkujeme. Dobře, ale jak se do vody? Ty chceš do vody? Já teď četám. Se bych je to skučit.